Vším. Děkuju, pane Pospíšile. Velice dlouhá, tak už to bývá. Já to ocením, že jste se nadechla, opravdu to byla jedna věta, to měřil. Ano. Pane Pospíšile, když si člověk vezme ty návrhy nervů, o kterých se tady bavíme, ať už jsou to snížení doby pobírání rodičovské nebo všechny ty zrušení slev, jsou to jednotky miliard korun, což jsou v podstatě v tom strukturálním deficitu drobné, promiňte mi ten výraz. Je tam ale těžký kalibr 100 miliard a to znamená zvýšení daně z příjmu fyzických osob. NERV navrhuje se vrátit před to období konce roku 2020, pro které hlasovalo hnutí ANO, byl to jeho návrh, ODS a SPD. To by proto nehlasovali. Tak. Budete mít ambici přesvědčovat své koaliční partnery? Zatím to totiž jemně slyšíme od představitelů KDU-ČSL. V prvním kole určitě ne. Já si myslím, že v prvním kole se musíme pokusit snížit deficit šetřením. Pokud, říká ministr financí, a já s tím souhlasím, mám z toho radost, že jeho ambicí je každým rokem ušetřit 70 miliard ze strukturálního deficitu, tak to je částka podobná, kterou šetřila naše vláda za doby Miroslava Kalouska. Dělali jsme to opravdu... A velmi brutálními škrty. Škrty. Nedělali jsme to zvyšováním daní. Jo. To znamená, zvýšení daní může být nějaká doplňková činnost, pokud se ukáže, že zkrátka není možné šetřit, ale primárně má stát šetřit. To, že se tady udělalo, promiňte, neodpovědné rozhodnutí a sekera do státního rozpočtu ke vší úctě koalicí, ANO, našich koaličních partnerů ODS a SPD, a že tady dál chybí 100 miliard na příjmové stránce z daně z příjmu, je jedna věc, ale na druhou stranu, teď bychom měli v prvním kole opravdu šetřit. To říká guru daňových reform Miroslav Kalousek, že není morálně správné házet odpovědnost za rozvrácený rozpočet na občany a primárně to lepit tím, že jim zvýšíme daně. To je postup sociálních demokratů. Kdyby tady byli, nejsou tady, mohu to říci. Ale pravicové odpovědné vlády musí primárně šetřit. A ono to jde. Já mám řeknu kategorii. Pojďte být prosím konkrétní, ano. Pojďme si říci, já si myslím, že lze ušetřit dlouhodobě v rozpočtu desítky miliard korun, pokud opravdu dojde k snižování počtu zaměstnanců. Mě mrzí a teď teda budu trochu kritický k této naší vládě, že došlo k nárůstu veřejného sektoru o několik tisíc zaměstnanců. Oni to teda nejsou úředníci přímo, ale jsou placeni z veřejného rozpočtu. Jsou to pracovníci ve školství, je to dáno populační křivkou. Je to trošku mrzí, čekal by v tomhle se radikálnější postup, a jak si ta vláda předtím ukázala v době Kalouska, že to lze, je třeba to být odpovědný. Já jsem pro opravdu snížení počtu vězňů. Tu reformu jsme už tehdy měli připraveno, když jsem byl minister spravedlnosti. Tam lze ušetřit několik miliard, pokud ji někdo opravdu bude realizovat. Ale, a to je debata na vládě, není to moje rozhodnutí, já jsem pouhý řadový europoslanec, asi bude třeba sahnout i k některým nepopulárním krokům, které ale mohou paradoxně mít pozitivní dopad do těch jednotlivých sektorů. Já jako bývalý děkan fakulty bych uvítal, kdyby bylo odložené školné, zdůrazně v některých oborech, na vysokých školách typu práva, ekonomie. Ale promiňte, to píše, určitě ne na medicínách, technikách a tak dále. Ale promiňte, znovu máte... jsou to jednotky miliard korun. Tak tohle musíte sečíst, tak ať to někdo odpovědně připraví. My to máme verbální závazek pana ministra financí, ať to připraví a řekne, on má za to odpovědnost. Tohle napsali odborníci, co z toho je ochoten podpořit. Já jsem rád, že neříká zvýšíme daně a zalepíme to, že říká pokusíme se nejprve ušetřit. A já říkám, budou to kroky i nepopulární, já vádím jeden za sebe, jako bývalý vysokoškolský kantor, ono asi vláda to nebude mít odvahu, takže to říkám. A kde byste to školné zaváděl? Říkáte ne medicína, ne lékařské fakulty, ne techniky. Já bych chtěl odložené školy v oborech, které mají komerční charakter. To je právo a ekonomie například. To jsou obory, kde absolventi těchto škol mají jednoznačně minimálně průměrný a následně výrazně nadprůměrný příjem. A kdo jim platí to vzdělávání? Dělníci, lidé z daní. A to podle mě není úplně morální. Proč má, promiňte, dělník odvádět daně a z toho se platí bohaté středně nebo vyšší příjmové rodině zdarma vzdělání na právnické fakultě pro jejich syna? Je to možná můj pohled na věc. Já určitě nejsem pro to, aby to byla většině vysokých škol, ale v tom užším segmentu oboru, které opravdu jsou komerčně atraktivní, zdůraznit na hledisko, bychom to měli se pokusit zavést. Už se to pokoušela vláda Nečasová, pak to padlo pod stůl. Opět opakuji, nemůže to být na medicíně, na technikách, na oborech, kde jsou potřebné pro společnost a kde ten příjem toho absolventa není jednoznačně nadstandardní. Ale opravdu položme si otázku, má dělník ze svých daní platit středně příjmové rodině zdarma vzdělání na právnické fakultě pro jejich syna? Říkáte, že ano, je to v pořádku, ale já si tím já nejsem politik, já
vám na to odpovídat nebudu, jestli dovolíte. A děkuju, pane europoslanče, za to, že jste konkrétní. Paní předsedkyně Konečná. Paní předsedkyně Konečná, vy jste ty návrhy nervů ve vašem videu roztrhla na cucky, říkáte, že tak to ne, a navrhujete zdanit velké firmy, korporace, kapitál. Nic z toho byste prostě si za své nevzala? Tak já jediné, s čím v podstatě můžu souhlasit, byť tam ty parametry nejsou přesně nastavené, respektive ani NERV nedoporučuje vrátit se vlastně do té superhrubé mzdy, ale to zvýšení zdanění přímo fyzických osob je prostě realita, kolegové. Jestli nechcete zadlužovat dál tuto zemi, jestli nechcete dál prostě dělat to, co vy máte velmi, a vaši kolegové to velmi často říkají v televizi, neprojídejme budoucnost našich dětí, tak to prostě bez těch daní nepůjde. Prostě to je ekonomická realita, ve které žijem. Vy se tady pořád bavíte mateřská, školné, nevím, co pan kolega, omlouvám se, nezapisovala jsem si. To jsou prostě drobné. To jsou prostě drobné. Bez daňové reformy se v tomhle případě tenhle stát nepřestane zadlužovat. A my k tomu dodáváme sektorová daň, ne žádná windfall tax na rok, na dva a uvidíme, kolik to vůbec bude. Sektorová daň především pro banky, digitální firmy, ale můžeme se reálně dneska bavit i o té energetice. A dodáváme k tomu, že prostě vrátit se na to, protože zrušení superhrubé mzdy nepomohlo těm nízkopříjmovým. To je jakože vůbec. Pomohlo pouze těm, kteří prostě mají na to ty daně platit. Čili souhlasíte s nervem vrátit se na stejnou reálnou úroveň, jaká to bylo před schválením daňového balíčku v tom prosinci 2020? Já bych to dokonce ještě těm vysokopříjmovým zvedla, se přiznám. Tam jakoby ty pásma udělala ještě úplně natvrdo. Prostě ano, jak říká pan kolega, pokud si někdo umí vydělat, tak myslím, že musí být s tím státem solidární. Ten stát není v dobré situaci a je nezbytně nutné, aby to nějakým způsobem prostě zaplatil. Z druhé strany, ale ten nerv, a to je to všechno ostatní, s čím nesouhlasím, to tady nikdo nezmínil. On se tam reálně baví třeba o privatizaci. A my jsme tady ty berličky od TOP 09, že zprivatizujeme Budějovický Budvar, už slyšeli. Já pevně doufám, že jako to byly jenom nějaké absurdní nápady paní předsedkyně, ona s nima dost často přichází. Ale jako co chceme privatizovat? Zdravotnictví nebo Českou poštu nebo ČES, nedej bože, teď pan kolega říkal, že bychom ho měli vrátit do rukou státu, s tím já souhlasím. Nebo je tady třeba, prostě, nebo je třeba tady Budvar, pivovar, pro mě je tady spousta dalších věcí. Přenést opět tu zátěž na občany, na rodiny, na seniory a vůbec ji neřešit u těch, kteří ty prostředky mají, a je to špatně. Jenom jestli vás můžu poprosit, paní předsedkyně, o komentář ke slovům pana Pospíšila, že by to školné odložené uplatnil v oborech, které jsou komerční, a potom ti lidé velmi mají nadstandardní výdělky. Já prostě nechci zřizovat i v tomto oboru další jako dvě skupiny rodin a dětí a lidí a mladých lidí. Prostě jako ve chvíli, kdy člověk ze sociálně slabší rodiny může být ekonomem, který přijde možná s vyřešením všech těch průšvihů, které tady dneska máme, a vy mu to vzdělání v podstatě odeberete. Ne, protože za prvé, odložené školné neřeší nic v rozpočtu. To byste měl, jako vy jste sice právník, ale ekonom vědět. To znamená, teď to tomu rozpočtu vůbec nepomůže. To, na co to nicméně dopadne, je, že prostě ti lidé už psychologicky se v podstatě budou bát, že se v podstatě zadluží do budoucna. A mezi náma je přece řada lidí, kteří vystudujou i školy typu ekonomie nebo práva nebo něco podobného a dělají za průměrnou, často podprůměrnou mzdu práci, bez které si ale tato společnost nedovede. Právě nebudou to školné platit, protože představit. To školné odložené. Přece to kouzlo je v tom, že platí pouze, promiňte, když si mají určitý příjem, že jo? To kouzlo je v tom, že opět děláte několik kategorií lidí. Chcete to vy jako TOP 09 zavést ve zdravotnictví, budeme mít dvoje standardy ve zdravotnictví, teď říkáte ve školství. Já se trochu obávám, u čeho všeho nás to od vás ještě čeká. Máte pravdu, vzpomínal jste pana ministra Kalouska. Ten tehdy bohužel pouze škrtal u těch lidí. Ano, ušetřil, ale co to stálo ty lidi a jakým způsobem řada z nich dopadla velmi tvrdě na dno, bez toho, aby dopadli ti, kteří chápou, že jsou pro vás důležití, to jsou ty nadnárodní korporace, to jsou ty banky, na to zapomínáte. Prosím, neopakujte tu chybu. Tak pojďte reagovat, pane Pospíšile. Scénáři, které se neosvědčily. Tak Kalousek jako popisuje přesně tu situaci, on je ten, kdo říká, že škrtnutí superhrubé mzdy byl problém, byla to chyba a byla to sekra v tom rozpočtu. To znamená, že opravdu, jestli někdo v téhle zemi za poslední 20 let měl odvahu jako politik říci, je třeba šetřit, a reálně to dělal. Já to zažil jako ministr spravedlnosti, mě škrtal kategorie
o každý minutu s ním bojoval, tak to byl Kalousek. Je mu třeba říct čest jako bývalému ministrovi financí, protože dneska všichni o tom hovoří. Já sám jsem zvědavý, s čím pan ministr financí přijde. Já mu nebudu teď radit. Ten NERV mu napsal 28 variant. Mě trošku mrzí, že tam je více zvedání daní a méně škrtání, jo? Že ten poměr jako je spíš socialistický než pravicový, ale doufám, že pan ministr to řekne a řekne, tady ušetříme 70 miliard. Až ten návrh přinese, tak pokud tam bude 2/3, to znamená aspoň 50 miliard šetření, tak my o tom budeme uvažovat a budeme to podporovat. Tak. Takový je náš pohled na to věc. A jestli se dohodne koalice na navrácení nějaké verzi superhrubé mzdy, tak to asi bude mít určitou logiku, ale to nemůže vycházet od nás. Nejprve se má šetřit. Chápete? Rozumím, ale šetření můžeme někomu zvedat daně, ale zvedat daně jen tak, to je strašně jednoduchý, s těma nesouhlasím. Já jenom poznámku u superhrubé mzdy NERV ani nevolá po obrácení toho konceptu superhrubé mzdy, ale zvýšení daně z příjmu, která to doprovázela ten daňový balíček. O tom píše tady vzadu v tom.